Dobrý den, vítám vás u dalšího pořadu Blesk podcast a tentokrát se nacházíme u souseda pana Václava Havla na Hrádečku u pana Vladimíra Pechana. Já moc děkuji, že můžeme být tady. Já vás vítám. Nevím, jestli vám splním všechny požadavky. Já už jsem starý pán, už mám taky polovičku paměť. Jako nevím, jestli jsem snídal nebo nesnídal. Že to není tak jednoduchý, no tak co byste chtěl jako vědět. Pane Pechane, než jsme začali tento rozhovor, tak jste mi říkal, že tady žijete už 60 let na Hrádečku. Ano. Tak pamatujete si, kdy jste se poprvé setkal s Václavem Havlem? No, když jsem přišel. No, já už jsem tady 60 roků a pan Havel tady měl chatu, tady tam byl pan Kulhánek bydlel, naproti byl Krop, to je ten režisér, co hraje ty hry, a dohodil panu Havlovi, ten baráž je na prodej. Jo, no tak jsem pan Havel přijel, tak to tam, nebo taky, ale to nebudu povídat, se tam dohadovali s tím testářem, no a tak to koupil. Pojďte, nejdřív tady jsem nějaký, tam dělal nějaké úpravy, jako, víte, co bylo selský tohle, tak on to tam upravil zase, aby tam měl ten větší místnost, když tam má nějakou návštěvu nebo něco. A vzadu měl kuchyňku, on byl kuchyňský kuchař. Ten velice uměl vařit, on vařil jenom on. Já nechci pomluvat teda, abych náhodou nepomluval paní, jako jo, já úplně nevím. Ale on dělal výborný guláš, on zkrátka uměl vařit. Ale on taky měl takovouhle jarmárku, tam měl takového kouření, všecko ze světa, jak jezdil. No a tak to jako byl znamenitý kuchař. On nejen kuchař, on to byl znamenitý člověk, no. Jako, on sem přišel, jeho manželka mi říkal, že byl tady ten z Prahy, ten pán. No a tak se tady stavil. Tak Pražák, jako, tak. No a pak on tady jako býval a pak když byl pryč, tak tady byl jeho otec, ale to byl člověk, pro mě. Jak to? To byl architekt, rozumíte tomu? Ale to byl umělec, pro mě. Ale jeho táta, to byl inteligent, stavitel, on dal na Mysečkách dal sportovního referenta, měl 11 korun. Pan Havel, který něco vybudoval, rozumíte? Ano. A tak jsem se s ním o tom tak bavil a on to bral tak takovým lidským způsobem, že to je normálně v životě, jo. Jednou je teplo, jednou je zima. A tak jako mu to jedno nebylo, samozřejmě. No ale v tom režimu mu jinou nezbývalo a on k nám chodil každý den si k nám chodil. Máma mu vždycky, nebo chodil si pro vajíčka, nebo a máma mu vždycky dala oběd, on jak byl skromný, ukrutně skromný člověk. No a pak se tady, jsem tam stavil, no takový slušný pán to byl, no pak pro mě je to jako, já, do nikoho nevlezete, že jo, nebo si se z něj vykůbe. No a nakonec se mě pokoval prezident teda, že jo? Když teda ještě zmiňujete tatínka Václava Havla, tak o čem jste si třeba povídali, když přišel k vám na návštěvu? S tím jsem mohl bavit o všem. O zemědělství, já jsem tady dělal ukurzní, já jsem tady přeměnil 4000 kubíků zeminy, jsem tady přemístil. Tamhle jsem rozšířil, tam byla zatáčka a tam úzká cesta byla. A já jsem tady dělal hajnýho a když ta chlapi jeli se dřívím a ten oplen zádu, zatáčce jel ve vzduchu na mostě. Tak jsem tam chodil na tu silniční zprávu a to tam je taková turistická silnice, to je bez ceny, my máme jiné starosti a takové řeči. A s tím jsem se o tom mohl bavit.
pana Havla by to nezajímalo, jako. A on jako říká, no to je jako samozřejmé, to je tady silnice, která je tak pro osobní auta nebo něco, ale pak se tady převrátil náčelník policie z Trutnova a tak to dostalo trošku takovej spát, tak pak tam udělali širší most. Jo, a no a tak jsem to zavážel dál a tak dále. No a vozený věcí, rozumíte, to byl člověk, že s tím se mohl bavit o všem. Rozumíte, co byl, to byl stavitel a měl takový přehled, zajímal se o zvířata. Když jsem sem přišel, tady byl, co tam nemůžete psát, ani takový byl bojný. Já jsem sem přišel, já když jsem přišel zvonit, tak jsem dělal osobního řidiče, ředitelho Havlínu, ředitelho lesního závodu Vrchlabí. A jednou jsme tady jeli takhle po těch polesích a tady jsme vyjeli a teď takový údolí, chlapám, no, po říkám, kurna senáře, tady bych chtěl bydlet. Tady bych chtěl bydlet. Tak jsme sem přijeli a on to byl prázdný. Nikdo tam nebydlel, dveře to nemělo, sucha špatná. Ježišmarja, no ale tak, když jsem tady jel, tak jsem tady se zastavil, bokouk. A pak mě říká, že říká, hele, ty, furt se ti tam líbí, potřebujeme tam hajnivo, tak jestli tam chceš jít dát hajnivo, tak ti tam trošku spravíme. No tak mi to tam trošku jako předáli. No a tak jsem sem, září jsem přišel, prosím, že jsem se ženil. V kterém roce to bylo? 56. Měl jsem ženskou od Prahy, úžasná ženská, jo. Žila jsem v Králici, Slepice, dobytek jsme měli, krávu jsme měli, měl jsem jezdeckýho koně. Když jsem sem šel, tak mě dali jezdeckýho koně, jo. A to vám zůstalo doteď, ta láska no, k těm koním, že? Kus. Kolik máte teďka koní? Asi 20. Ale pánové, to kdybych vám měl vypravit, já mám teďka jedna inženýrka, u mě napsala knihu teďka. Ještě ad dvě, ještě nechala udělat, víte, pan Havel tam má tu hrobku, tu modlu. Ona mě nechala udělat modlu, víte tady, jak to stojí, viděli jste to tam? Viděli my jste. Toho Krakonoše? Jo, viděli venku, ještě se na ně určitě půjdeme podívat. To mě nechala udělat v Jaroměři, to je z dubu. Knihu ona má zhruba hotovou, ale ještě to musíme přejít a všechno se to musí nějak zkontrolovat. No, jak to je. Tak teda, když zmiňujete toho Krakonoše, tak uděláme skok. Vám se říká, že jste Krakonoš. Proč zrovna Krakonoš? Čím vás zaujala tahle postava? No proč? Před x lety, před 40 lety byla soutěž na Mísečkách, jak tam byl ten pan Havel. Byla tam, myslím, že se to jmenovalo Mráz, kopci u nespálí. Tam byl pořad o inženýru Jarolínkovi, který vystavil x skokanských mužků. Jo, tak na jeho počet se tam bylo. No a přitom tam udělali soutěž jako Krakonošů. Já jsem byl jediný, který tam byl trošku, já byl nejmladší tenkrát vlastně. A měl jsem nejkrásnější hůl, mami, tadyhle, nejkrásnější. Chlapi tam přijdou tyčku od potu, jako jo. To bylo takový nehorázný. No a měl jsem jenom kámoše, tak jsme se jednali to Waldman Heil, jeho ty šanry, ale zkrátka byl jsem vyslepecírovaný. Pak jsem tam jsem byl při nějakým filmu, mě jako nějakou momentku jsem tam někde vystupoval s nějakýma zpěvákama, už se ani nepamatuju. Ale teď už to má, víte, já jsem všude, podívejte se, já jsem na tomhle jsem. A oplatky tady vidíme pro naše posluchače. Na trubičkách tady, Krakonošových, takže opravdu všude. Obrovské trubičky, no a na čajích a kde kdo mě prsknou, co víte. Ani se, dneska se nikomu neptají, měl by mít člověk snad co schválit, ale ne to je.
jako nemyslím, že jsem nějaký zázrak. Pane Pechane, já teď vám s dovolením skočím do řeči, aby jsme se vrátili zase, vrátili k Havlově a k Hrádečku, tak vy jste popisoval to, když jste tudy projížděl, jak vás okouzlila ta krajina. A myslíte si, že to mělo stejný působivý dojem i na pana Havla, když tady projížděl? No, možná, že jo, protože, rozumíte tomu, to je taková oáza klidu. Jo, a je to takový trochu jako historický, tam je ten Břištejn, jo, je tam ta skála, tam byla dřív ještě taková chata nahoře, co zbourali. A nemůžu pochopit, to bylo historické, bylo 100 roku starý a nějaký si vzpomněl, že to tam zbouhlo, tak nádherná, já to mám někde fotografii a tak dále. No a tak, a ten, když tam byl ten krop, tam byl, on se říkal, hele, tak jsme jako má kamarádi naproti sobě. No tak tím pádem jako se tam zakotlil, no Olga se přizpůsobila, no že bylo asi to bylo jedno, ale ona, abych neodskakoval, on pan Havel zase nebyl až takovej zemědělec, jako to by byl spíš intelektuál, ale paní Havlová tam sekala kosou kopřivy, jo. Vždycky manželce říkala, já Vaško jenom udělá sekiru, on by si musel kluků. On nebyl až tak jako praktický náko, nebo zručný. Ale jednou, aby ukázal, že jako je taky něco dokáže, tak si tam nechal udělat blaně a přivěl tam tyčky. Dal tam kus plotu, jo, a pak prones takovou zajímavou větu, říká, tak tohle je nejkrásnější plot na Zluvárově. On tady totiž jiný nebyl. Já jsem to tady neměl žádný plot. No, ale tak jako, aby dokázal, jako že... A ten plot zmiňuje v různých rozhovorech. Když se podíváte do knížek a do různých jako povídání, co dal Václav Havel, tak na ten plot je jako náležitě hrdý. On byl na to jako hrdý, jako že udělal kus stavby, jako že má původ, jako že táta, že byl takový macher. A tak, no ale jako moc se mu to jako nedařilo. No, ale tak každý umí něco jiného. Každý máme talent na něco jiného. Jo. Nemůžete mít, abyste byl zedníkem, šefcem a co já vím, abyste měl, že se řemesle uměl. Jsou taky takový lidi, že jsou všeumělci, ale těch je málo. No, tak asi takhle. Děkuju za odpověď. Také Havel byl za minulého režimu sledovaný státní tajnou policií. Nebál jste se někdy, že vás budou stíhat? Rozumíte, jako říkají, jaké mám vzpomínky na pana Havla. Já říkám pěkný a šerený. Víte, ono, dneska se to tady povídá, to je sranda. Ale když žijete furt ve strachu a furt jezdíte, a oni vás každý den kontrolujou. Každý vás kontrolujou. Máte špatný ložiska, pane. Tak jsem měl do náchoda, nechal jsem si změnit ložiska, stálo mi to 2400 korun. A jel jsem za 3 dny a pane, máte špatný ložisko? A já povám, ježišmarja, když jsem to tady, mám na to potvrzení. A on říkal, no to jsem blázen, jak už to dneska dělají. No, tak pak, no ale stejně furt penete hrůzou. Co vám najdou? Co jsem tam nejel s traktorem a špatně mě svítil valník se senem, musel jsem ho odstáhnout, jo, nechat tam. Jel domů a v noci jsem pak zase to přivez domů. A to se nedá pochopit dneska, v dnešní době. Že takhle, a pak jsem byl na kriminálce. Já jsem byl tak vystresoval, já jsem byl posera, já jsem se bál. Rozumíte, a teďka, já jsem strašně hýstostivý, já jsem tam brečel. Oni mě tam zavolali, třeba tady byl Plastic Peoples, už jsem byl na kriminálci, jo. Tady už jsem tam byl. A oni mě tak jde tady, jako, já jsem si myslel, že jsem si dělal z nich srandu, jako. A oni všechno psali.
Ty říká, tak pane Pechan, na rovinu. Tady říkáte odpověď 7, říkáte tohle, a teď 32, zase mi pravo, říkáte, že to je obrácení, tak pozor. Tak my tady nejsme pro srandu, jo? My si s váma poradíme, nebojte se. A už to bylo špatný. No, a taky to jako mělo takové dozvuky. Pak když děti vycházeli, kuka jsem dostal do automobilky, co tam jsem mohl propašťovat zase přes jednoho komunistu. A holku zase jsem přijel žepel na poštu. No, tak říká, ale jak ty papíry byly na okrese. A já měl nějakého známého v Praze a on říká, já bych holku dostal do poštovní školy, ale potřebuju papíry. Tak jsem šel na poštu a říkám, prosím vás pěkně, dcerka tady má přihlášku k vám do toho, a oni mi říkají, no jo, to na okrese, ty papíry. Pám, jo. Tak jsem šel na okres a pám, dobrý den, prosím vás pěkně, posílali mě z pošty, že tady jsou nějaký papíry, že to tam mám přinést. Jo, no a pám, no, tak mi to říkali. Tak mě to dali, já popatal jsem měl do Prahy, no holku jsem dostal do poštovní školy a to byla nejlepší žákyně, když jsme přišli na to zasedání, jak se tam chodí. Jo, maturita nebo předávání diplomu? Ani jako takhle, no, tak tam byla nejlepší žákyně. No pak dala sekretářku tady u ředitelky pošt, teďka vede podnik s cukrovinkama. Stop zatím. Tak, a co teď chtěli vědět dál? No, zmínil jste se o těchto potížích taky panu Havlovi, že vás takhle trápí. Jo, no, tak to se ani nedá popsat. Já měl prdel staženou, to jste nevíte, kdy jde na vás, kdo vybavne. A jak potkali Pechana, tak vám prohlídli celý auto, jo. A to vás těžko vypravovat, to vás narazí v zádech a furt jste takový posraný, takový. V práci to sami, pak zase vymysleli při nějaké akci, já jsem byl v hutním skladě, jo, jsem dal hajinu, 20 roku jsem byl u lesu a pak mě tady jeden chlap přemluvil, že má pro mě lepší flek ZPA, tak jsem tam šel a oni zase se mnou začali čenčovat. Mm-hmm. Já jsem zase dali, když jsem tam jezdil s ještěrkou, nebo tamhle to, no a co bylo, a pak mě potká ředitel a musí říkat, tak co usekáš latinu? Já mám pane ředitel, já jsem ji sekal vždycky. On pán, co máme dělat, to přišlo z druhé strany, tak co my mám, můžeme dělat. Takhle ukazoval na SMB, jo. Ale, a končím to. A když jsem si nevěděl rady, tak jsem volal do Hradce, tam jsem měl bratrance, on byl u STV, jo, tak jsem pál, Karle, mám hroznou situaci a tak mu to vypravím, já se tady do Trutna se tam stavím. Tak šel tam, na, to byl kapitán nebo takovou nějakou šušeři a to byl, přišel na vrátnici, jdem za soudrem Pechanem. Jo, pak podebatovali, on odešel, za chvíli přišel, tam zapomněl si tam tušku nebo co, tak přišel ten jeho kámoš, za soudělem Pechanem, jo. A oni pak říkají, on ten hažel Pechan, on spolupracoval s kriminálkou, jo. No a víte, tam to zaříkal, měl jsem kryt. On to byl vysoký papaláš, tak tím jsem jako potom měl jako klid. No a pak už se to pomaličku uklidňovalo, no a nastala tam přeměna taková. No, bylo to jako úžasný, já vím, že pak máma říká, hele, Havel, něco tam se to nějakou v Praze mele, honem letěl do Prahy, jo, a když už se to tam začalo chrout, tak se tam, jo, tak tam hnedka sečela. No, jinak jsem jezdili všechny ty herci. A to jsem se právě chtěl zeptat, jestli vy jste byl také hostem různých večírků o Havlu, že jste se tam šel podívat na divadlo, na koncert Plastiků nebo na nějaké ty debaty, co se tam pořádali. No, já jsem tam byl jako čestný host, když hráli hry.
Tady hráli ty nejlepší, byla Žebrácká opera. Úžasný. To, to skutečně ty hry byly takhle, říkali jistý hry, co je. No, skutečně ty Havlové hry byly pěkný. Jo? Byl tam Plastý Peoples, už jsem byl druhý den na kriminálce. Pak tam byl nahoře nějaký spisovatele, tam přednášel nějaký básně a zase jsem byl. Já jsem tam měl Krmelec, jo, a Krmel jsem tam hával čtyři kočku, jo, a kvůli tomu, že jsem tam chodil každý den, tak oni jako mysleli, že tam asi dělám šéfa nebo co. No. No, no a pak ta situace se pak změnila, jo. Přesuňme se k tomu, když teda pan Václav Havel se stal prezidentem, změnil se nějak ten duch těch návštěv u vás? No, oni se věděli, že ty herci sem jezdili, ty návštěv, pak už jsem jezdil, ty státníci sem. Ale když vás navštívil sám Václav Havel soukromně, tak jestli to bylo v něčem jiné? Jak v něčem jiném? No prostě přijel konečně na Hrádeček, měl dovolenou, čel vás navštívit, tak jestli se to lišilo předtím, než byl prezident? Ne. On jako paní říkala, hlejte to. Pane Pechan, to jsme v Praze a tady jsme zase něco jiného. Asi tak nějako. No. Tady jsme se bavili normálně. Já nejsem žádný politik, nebo abych Havlu radil, co má dělat, nebo nemá. On, pan Havel, já podle mě nebyl žádnej, jak jsou dneska tyhle ty politici, že dovedou vypravovat, jako třeba tenhle prezident, ten má, to je úžasný člověk, ten si pamatuje, kdo se řekl před 20 rokama celou větu, jako jo, Zeman. Ukrutná hlava, ukrutná. Oni ho třeba odsuzujou, nebo on odsuzujou. To je každýho věc, jako. Ale Havel zase nebyl. Havel, ten si myslel proštudovat, co který politik, jaký má názor, kde když někam jel. A teď si napsal proslov. No to spisovatel. No a pak přišel a mluvil, kouknul a pokračoval, jo. A měl to hlavu patu, jako, a bylo to tak nějak jako zajímavější, než když tam někdo seká, jako řeže do politiky. On jako to uměl tak nějak svárnit, že to bylo, dejme tomu, ten proslov jako jakási hra. Zajímavý to bylo. No, asi takhle. No. Takže přijel na Hrádeček, teďka no, už... No a to, pak jsme si půjčovali auta, nefungovalo auta, tak jsem mu půjčil já. Nebo zase obráceně, nebo... Ale to taky nemůžu povídat. Zase Mercedes, zase jsme mu spravovali a on udělal klentýře a tak jsme mu spravovali auto. A takový, já nevím, něco jako nepřišlo, jako, že tady prezident, že jo, tak, že byl, dřív byli takhle, tak on jako, nesličili, říká, já pane, ne, pane. My jsme u doma vykali i rodičům, já jako s nikým si jako netýkám, jo, a s každým jako, myslím si asi, že to je lepší, protože když někdo řekne, nebo když jsme prdel, tak to je, ale když témě, tak už je to, trošku delší slovo a tak se to tak neužívá, no. A to tady o těch všelakých herců, nejlepší ze všech herců byla Kája Chadimová. Kája, od Třišky manželka, jo. Tady bylo všelakých lidí. Si jsme tady slavili Silvester, a to je taky dlouhý povídání, ale tak nás bylo 11 a jsme tam seděli a jo, pískou a už ani nikdo, tam všecko bylo. A já jsem dělal zmrzlinu, jo. Furt jsem, měl jsem ten stroj na zmrzlinu a dělal jsem zmrzlinu.
Vojta Jiříčka, zase další a takhle půl, takhle jsem. Teďka je Marinová, teďka je Kávová, no a bavili jsme se a pak Honza se sebral a šel ven a přines 11 koulí sněhových, jo. A teď přišel a tady pro tebe mám jednu a teď to tam, a takhle tam hádal, a mám dýropené, teď mi tady bordel, se ty koule jsem všechny sebral a nastrkal jsem to Káje takhle za podprsenku, jo. Ona říká, ty blbci, já mám až kalhotky mokrý. Ale tam to bylo taková, to byla úžasná ženská. Mm-hmm. Ten byl taky, ten když přišel, Honza, tak tam jsem jako houpačku a on se tam furt houpal. Mm-hmm. Přišel a houpal se tam, říká, to je balada, to je jako na uklidnění, jo. Mm-hmm. No ale to je nezajímavý, jako to jsou takové věci, no. Ne, ale ono to svědčí podle mě o tom, jak tady bylo prostě těm lidem dobře, že si tady najednou uvolnili, byli prostě svý na tom hrádečku a to je asi kouzlo, proč sem nejenom pan Havel jezdil, ale i ostatní. No, asi takhle. On, pan Havel, říkal, pane Pechan, víte, já tady mám klid, tady můžu furt přemýšlet a psát, doma mě furt někdo otravuje, navštěvuje, a furt tam někdo otvírá, zavírá dveře, tam nemá klid na práci. A tady nikdo nepřijel, jsem tam někdo se ohlásil, nebo něco tak přijel, nebo si někoho pozval, ale potřeboval mít, protože on to tvořil, jako to byl spisovatel, on to napsal všecko možného, to jako, jsou věci, které třeba ani nevyšly, jako, no, ale furt jako psal a on to byl, to je jako Havel, Havlovci, vemte si, z jaký on měl původ, jo, jeho maminka, táta, u bači dělal nějakého generálního ředitele od maminky. No a tak jsou všude o tom psali, to nemusím opakovat, každý ví přesně. Pane Pechane, Vavřička, že se jmenovala. Poslední otázky na závěr. Jaký byl ten odchod Václava Havla? On totiž zůstal na hráličku, aby měl klid, tak jak vy na to vzpomínáte? No. To už bylo horší, pane Dane, to říkají, kurva, on hádal je malý nějakej, ale teď to nemůžu ani říkat, tohle, co bych řekl. No, pochopitelně, bylo nějako, nikoho nenapadlo, že je tak těžce nemocné, jako jo. Ono, Havel měl jednu ukrutnou necnost a paní Havlová taky. Oni kouřili jednu cigaretu od druhé. Rozumíte, to nemůžu pochopit, takový inteligenti, ale neuvědomí si, že se tím otravujou. Rozumíte, já nevím, jestli kouříte, když si někdo zakouří svému tamu, alebo on a tebe. A furt. A paní taky, ta furt ležela na lehátku, četla a kouřila, jo. A jedno za druhou, a ten Havel na to dopadl, rozumíte. Ten na to doplatil, protože on skutečně, vy to vidíte, když byl nějaký, ten jak se tam dohadovali s komunistama, tak on furt jako kouřil a to je špatný. Rozumíte tomu, že ty lidi, já to nemůžu, já nekouřím teda. Můj táta kouřil, taky umřel, měl rakovinu. A když jste ho teda navštívil nahoře v jeho domě a viděl jste, v jakém je stavu, byl jste překvapen, jak rychle sešel? No, já jsem tam byl a on šel. Tenkrát tam hráli tu hru a on šel. Já mu říkám, pane Havle, přijďte na kafe. A on už. Jednou šel, že se tady staví na kafe, jo. No tak já jsem se připravil a on došel tamhle pod kopec a zpátky už nemohl. Mm-hmm. Tak volal ochránku, ochránka pro něj jela odvrzala zpátky nahoru. To je, rozumíte, to je,
Já nevím, kolik mu bylo roku, to si ani nepamatuju, ale kolik bylo, 70 nějakou, 5 nebo 70? 75. Víte si to, prostě se mi kácel holky, jo, a on už, to by, on právě to, že jsem to má plíce sežraný od toho, když já měl tátu dříva tuberkulóza, že jo, neumřela máma, táta, brácha, všechno na tuberkulózu, já jsem jediný zůstal, protože jsem táta dělal v pivovaře, já jsem nejvíc piva pil, když jsem byl malej. Takový kuka byl takovýhle, a jak byl někde pivo, tak jsem pil pivo. Někdo by řekl, no a celý život jsem nepil pivo až teďka, zase mám levinový záchvat, no tak musím plzeň na to pít, plzeň a ještě nějaké prášky. No krucifix, no nemohl jsem si na to zvyknout, na to pivo, a teď už jako, no si s vámi cvičím, já mám pane, bych vám tady předvedl. Já vám udělám 200 kliků. Jo, takhle. Jo, vzdalujete se od stolu. Na stole, ve stole teda, jo. No, a furt jako se udržuji jako v kondici. No, nevím, tak co chcete ještě vidět dál, abych vás jako nezdržoval. No, poslední otázku mám pro vás, pane Pechane. Jak si myslíte, že to dopadne s Hrádečkem? Zůstane tady, budeme tady mít památník na vzpomínku na Václava Havla? To je jednoduchá věc, protože takovýhle prezident už prezidentu asi moc už nebude. Rozumíte? A bylo by to jakási vzpomínka, já bych to tam vepředu bych to všecko vykácel, tam bych to zavesl, tam bych udělal trávník pěkný a to by muselo svítit a muselo by to být z dálky vidět ta chalupa toho Havla, rozumíte tomu? A ne, aby to tam bylo zarostlý roštím a tak dále a tak dále. To je můj hloupý nápad. Ale to by muselo se svítit, podívejte se, tady byl barák na spadnutí, rozboural jsem, postavil jsem, přistavil jsem tuhle tu chatu, co jsem postavil čistě kvůli hostům, co nemám, jak chvíli se hosti tady na Havla, tam běžte dál, udělejte tam kafe, tady to mám zabezit takhle, jsem vdou hosti, třeba jsou 3-4, udělejte tam kafe, já tam přijdu a tam mám práci, ale přišel jsem byl kafe a tak jsem mi vypravoval tyhle věci. Vy jste četli dopisy nádherný, co mám doma asi. To, no, rozumíte? Že vám píšou lidé, kteří vás navštívili, no, tak vám potom tak píši takovým dopisy. Člověkem se nesehnali. Nepotkali nikde, který... A to já jim ještě dám. Trubičky, vajíčka jim dám. Já mám slepice, tak každý musím dát 20 vajec. Rozumíte? Já nejsem žádný chudák, abych se někde... Já mám kapitálu strašného moc, já jsem byl největší velkou koní s kávou, ještě vám povím takovou jeden den, měla být další kafe, tak jsme koupili si za 20 milionů a tak jsme ještě potřebovali za 4 miliony zrna. A oni mě říkali, už nemůžeme, pane Pechan, jo, už. Oni si koukali, si máte za pracino. Že mě nemůže, tak jsem byl jenom do Prahy, a tam byl nějaký Holandan Baltuštejn, vysoký chlap. Já si z nich mogli, já mi fíl do kofíky chal, ale komal, a teď jsem vyfral pamět, pane, je to mě jasný. Já jsem byl, podívejte se, byl ode mě od Číba, a nabízel mě zrno. Já pám, nezlobte se, já jsem největší odběratel u Egbersu, tak pro mě to nemá cenu. Já mám u Egbersu 7,5%, tam u vás mám 2%. Já jsem pám, no tak jsem to mohl vzít od něj. No a když se nedá nic, tak to pak mám jako kukoj. Hele, mě tak se nedá svítit, tak musíme to vzít od toho Čiva a poprvé, že? To tak říkám, no tak se nedá svítit. A vidíte, že jeli jsme domů a ráno tady byly 4 kamiony. Oni říkali, no jo, tak on ten Pechan si to veme od Číba, ale zase nebude prodávat naše kafe. Tak honem jsem 4 kamiony poslal. Rychle. Úžasný. A rozumíte tomu, já s těma koňma, to byl nápad. Rozumíte, já jsem jezdil na Pardubicky, jsem za 50 tisíc vyházel kafe. Za 50 tisíc, pocit jsem. 4 kočáry jezdí, házejí, každý
rozumíš, Pardubická, ani nevěděl, kdo vyhrál dosti, ale chytil od Pecha na kafe. To už to bylo, kdo chytil od Pecha na kafe. A to je zase mám dlouhý povídání, jako, když to někdo chytí to kafe, a to mi to chlap říkal, a oni si to večer udělali, tak to kafe mám úplně jinak chutná, protože to má motivaci, rozumíte? Oni vidějí ty koně, jak jedou, a ty kočáry a takový, a úplně, a Karej byl šťastný, že chytil kafe. Mm-hmm. No, a tohle, rozumíte, neměli na mě. Moc děkuji, že jsme byli hostem u vás tady na Hrádečku, pane Pechane. Moc mě těšilo, přeji vám jenom to dobré. To byl Vladimír Pechan. Já jsem rád, že v této době má někdo zájem ještě si vzpomenul na pana Havla, že se to nepřišlo, je to sice 10. výročí, ale je to jako milý, že se ještě televize a rozhlas nebo tyhle všechny média si na pana Havla vzpomněli, já jsem mu tam vyzdobil, sice naposledy, protože už jsem starý pán, a naposledy, a tady bylo tolika lidů, těch příznivců Havla, co máte, tady šli z Trutnova, co dělali s ním v pivovaru, tak šla halda lidí pochodem sem přišli, a tak bylo vidět, že si na pana Havla vzpomíná halda lidí, a holci tam vždycky fotografovali mě a mají to jako 10. výročí na těch fotografiích. Já jsem každému dal fotografii, kdo tam přišel. To bylo strašně, už jsem ani tolik fotografií už neměl. No a tak asi takhle, no. Já moc děkuji a našim divákům a posluchačům taktéž děkuji, že nás doposlouchali a dokoukali do tohoto momentu, a těším se u dalšího dílu našeho pořadu Blesk Podcast.